Násilná radioaktivní bouře, která vzniká z výbuchů mrtvých hvězd, právě teď naráží do neviditelné stěny vzdálené miliardy kilometrů od Země. Pokud by tato stěna padla, biosféra naší planety by byla v okamžiku sterilizována. Po desetiletí jsme se utěšovali představou, že tato hranice je pevná a nezničitelná pevnost. Mýlili jsme se, když jsme konečně sestrojili přístroje schopné dotknout se samotného okraje sluneční soustavy. Data, která se vrátila, byla zcela rozbitá, náš štít není stabilní. Je deformovaný, aktivně do něj uniká cizorodá hmota. A čím hlouběji astronomové hledí, tím horší je situace. Obrovské stuhy nevysvětlené energie se táhnou napříč celou oblohou. Neviditelní gravitační duchové číhají v temnotě. A děsivý objev říká, že kosmická rázová vlna, která vznikla před 70 000 lety, se právě teď plíží směrem k Zemi. Něco zvláštního se děje na hranici našeho domova a situace se nepřetržitě zhoršuje. Než se pustíme dál, řekněte mi v komentářích, jestli jste vůbec tušili, že naše sluneční soustava má svůj vlastní ochranný štít, anebo je to pro vás úplná novinka? Vaše odpovědi mě opravdu zajímají, abychom pochopili, jak velkému nebezpečí ve skutečnosti čelíme a jestli se tato kosmická hrozba chystá prolomit. Musíme se podívat na chladná, tvrdá data. Nebezpečí se vyjasní teprve tehdy, když se podíváme na to, co čeká venku. Zbytek galaxie je násilně radioaktivní místo zcela nasycené takzvaným galaktickým kosmickým zářením. Představte si je jako neviditelnou střepinu. Jsou to vysokoenergetické částice, hlavně protony, které byly vymrštěny vybuchujícími supernovami, tedy explozemi obřích umírajících hvězd vzdálenými tisíce světelných let od nás a urychlené téměř na rychlost světla. Toto kosmické záření na nás dopadá ze všech směrů a po celou dobu je to jako smrtící bouře, která nikdy neustane. Nemůžete je vidět ani cítit, ale právě v tuto chvíli některé z těchto částic prolétají vaší střechou, vaší lebkou a vaší DNA, aniž by se ptali na svolení. Proč všichni neumíráme na nemoc ozáření díky heliosféře? Heliosféra je obrovská magnetická bublina vytvářená naším sluncem, která funguje jako štít a blokuje zhruba 70% tohoto smrtícího kosmického záření. Zbylých 30% dorazí až k Zemi. Těchto 70% je jediné, co stojí mezi naším bezpečným obyvatelným světem a silně ozářenou planetou, na které by složitý život jen stěží přežil. Tady ale přichází to, co by vás mělo opravdu znepokojit. Tato 70% ochrana není věčnou zárukou. Toto číslo kolísá. Síla štítu závisí na tom, jak silně slunce vyfukuje sluneční vítr ven a jak silně mezihvězdný prostor tlačí dovnitř. Máme tendenci vnímat naši sluneční soustavu jako stabilní místo. Slunce přece bezpečně hoří už miliardy let. Tím ale ignorujeme druhou polovinu rovnice. Zatímco celá naše sluneční soustava obíhá kolem středu Mléčné dráhy, neustále prolétáme různými oblastmi vesmíru. Někdy jsou mezihvězdné mraky, kterými procházíme, řídké, jindy jsou husté a hutné. Když galaxie tlačí silněji dovnitř, naše ochranná bublina se zmenšuje. A pokud se zmenšuje bublina, klesá i ochrana, která dnes činí 70%. Teprve začínáme chápat, jak je tato rovnováha křehká. Ostatně až do roku 1958 jsme vůbec nevěděli, že tento štít existuje. Astrofyzik jménem Eugene Parker byl prvním, kdo předpověděl sluneční vítr, tedy proud energie vyfukovaný ze slunce, který naši bublinu vytváří. A jak na to reagovala vědecká obec? 2 recenzenty jeho práci odmítli s tím, že jeho výpočty jsou fyzikálně nemožné. O 4 roky později kosmická sonda vzlétla nahoru a potvrdila, že každé jediné číslo bylo správné. Muž, který objevil samotný mechanismus, jenž nás drží naživu, musel doslova bojovat o to, aby ho někdo bral vážně? A tento vzorec se ve vesmírné vědě stále opakuje. Mýlili jsme se v tom, jestli vůbec existuje sluneční vítr. O desetiletí později jsme se mýlili v tvaru okraje heliosféry, když ji naše sondy Voyager konečně dosáhly. To vyvolává děsivou otázku, v čem se mýlíme právě teď? Těchto 70% je nejdůležitější číslo, o kterém většina lidí nikdy neslyšela. Po desetiletí ho slepě považujeme za konstantu a předpokládáme, že zůstane navždy stejné. Vesmír však neslibuje nic a je možné, že nás od zjištění, jak jsme ve skutečnosti zranitelní, dělí jen jediný vědecký přístroj. Co myslíte vy? Měli bychom investovat víc peněz do sond, které by sledovaly okraj naší sluneční soustavy? Napište do komentářů. Váš názor mě opravdu zajímá. Rádi věříme, že náš 70% štít tu je odjakživa stálý a spolehlivý. Jenže to není pravda. Štít už v minulosti zeslábl a to nemusíme jen tak hádat, protože sama Země si vedla pečlivý záznam. Funguje to takhle. Když se těm násilným galaktickým kosmickým paprskům, o kterých jsme mluvili,
podaří prorazit heliosféru a zasáhnout naši horní atmosféru. Narazí do kyslíku a dusíku. Tato mikroskopická srážka vytvoří velmi specifický radioaktivní otisk, izotop zvaný berylium. 10 izotop je jednoduše řečeno varianta atomu se stejným prvkem, ale s odlišným počtem neutronů. Tato látka se snáší z oblohy, usazuje se hluboko v oceánském dně a zůstává uzamčena v sedimentech. Představte si to jako obrovský planetární počítač záření. Nikdo ho nesestrojil, nikdo ho nezapnul, ale tiše běží stovky milionů let a zaznamenává přesně, kolik radiace prosakovalo skrze náš sluneční štít. A když vědci vytáhnou hlubinné jádrové vzorky a začnou tuto kroniku číst, všimnou si něčeho znepokojivého. Záznam není rovný množství záření v geologické historii prudce kolísá. Abychom těmto výkyvům porozuměli, je třeba si pamatovat, že Země má svůj vlastní druhotný štít magnetické pole neboli magnetosféru. Magnetické pole Země se občas přirozeně přepóluje nebo zeslábne, což propouští dovnitř víc kosmického záření. Tyto místní výkyvy umí geologové snadno odhalit. Co se ale stane, když najdou v sedimentech obrovské nárůsty radiace, které neodpovídají žádné změně zemského magnetického pole? Takové vrcholy ukazují přímo do hlubokého vesmíru. Říkají nám, že obrovská sluneční bublina, heliosféra, byla fyzicky stlačena nebo oslabena, vnější štít selhal a záplava záření zanechala chemický podpis na dně našich oceánů. Je lákavé to odbít s tím, že jde o starou historii. Události, ke kterým došlo před miliony let, se nás přece dnes netýkají. Ne, jenže právě tady tento argument padá. Naše sluneční soustava se nevznáší nehybně v prázdnotě. Jsme vesmírnou lodí, která se řítí mléčnou dráhou šílenou rychlostí 26 km za sekundu. Touto rychlostí překonáme vzdálenost mezi Zemí a Měsícem. Za necelých 2,5 hodiny táhneme s sebou všech 8 planet přímo skrze mezihvězdné prostředí. A hustota vesmíru se mění podle toho, kde právě letíme. Lidstvo má momentálně to štěstí, že proletáme relativně teplou, řídkou a bezpečnou kapsou plynu, která se nazývá místní mezihvězdný oblak. Vletěli jsme do něj zhruba před 60 až 150 tisíci lety, tedy přibližně v době, kdy moderní lidé migrovali z Afriky. Bezpečný prostor nám ale dochází. Rychle se blížíme k odvrácenému okraji tohoto oblaku. Za jeho hranicí čeká něco, čemu vědci říkají. Oblak G je hustší, má jiné a silnější magnetické pole a bude na naši bublinu tlačit mnohem víc, než na co jsme zvyklí. Priscilla Frischová, astrofyzička z Chicagské univerzity, přesně spočítala, co se stane, až do této stěny narazíme. Příchozí tlak donutí heliosféru, aby se stáhla dovnitř. Naše ochranná vyrovnávací zóna se fyzicky zmenší a množství smrtícího záření, které dorazí dovnitř, vzroste. Děsivá část je v tom, že nevíme přesně, kdy tuto hranici překročíme. Přechod může být vzdálen staletí, anebo už možná probíhá právě teď. Nemáme žádný varovný systém, žádný senzor sedící na okraji sluneční soustavy, který by zazvonil na poplach. Tyto výkyvy záření zakopané v mořském dně nejsou jen starobylé kuriozity. Jsou to varování a my letíme naslepo, směrem k oblasti vesmíru, která by mohla spustit další. Zastavte se na chvilku a řekněte mi, jak se cítíte, když si uvědomíte, že lidstvo se pohybuje vesmírem, aniž by mělo jakýkoliv senzor na okraji sluneční soustavy. Vyděsilo vás to, anebo vás to spíš fascinuje? Napište to do komentáře. Letět naslepo do hustšího oblaku je ale jen polovina noční můry. Náš štít se totiž nechystá pouze přijmout úder. Je viditelně deformovaný a ta nejšílenější část je, že jsme to zjistili zcela náhodou. Vraťme se na začátek tisíciletí, měli jsme 2 staré sondy Voyager 1 a Voyager 2, které pomalu opouštěly sluneční soustavu. V roce 2004 Voyager 1 konečně překročil něco, čemu se říká rázová vlna ukončení. Je to vnitřní hranice naší heliosféry, neviditelná čára, kde sluneční vítr náhle prudce zabrzdí. Představte si to takhle. Když pustíte naplno kuchyňský kohoutek a voda dopadne na ploché dno dřezu, rychle se rozprostře, ale pak najednou zpomalí a vytvoří kolem sebe výrazný viditelný prstenec. Rázová vlna ukončení je přesně takový vodní prstenec, jen obtáčí celou naši sluneční soustavu. Voyager 1 narazil na tento prstenec zhruba 14 miliard kilometrů od Slunce. O 3 roky později překročil Voyager 2 přesně stejnou hranici, ale směřoval úplně jiným směrem. Narazil do stěny ve vzdálenosti pouhých 12,5 miliardy kilometrů. Zamyslete se nad tím na okamžik. Je to přesně stejná struktura měřená ve 2 různých směrech, ale je mezi nimi rozdíl 1,5 miliardy kilometrů. To znamená, že náš štít má obrovský prohyb větší, než je celá vzdálenost mezi Sluncem a Saturnem. To nikdo nečeká. Proč by vám mělo záležet na nějakém prohybu v hlubokém vesmíru?
protože ten prohyb nám říká, že naše obří ochranná bublina je doslova drcena z jedné strany. A náhodou je to přesně ta strana, která směřuje tam, kam galaxii letíme. Představte si to jako řízení auta, kde je čelní sklo nebezpečně tenké. Tenčí brnění znamená méně ochrany. Znamená to, že víc smrtícího kosmického záření proudí do vnitřní sluneční soustavy z této konkrétní oblasti oblohy. A horší je, že tato slabá strana míří přesně směrem k hustšímu vesmíru, k němuž se právě řítíme. Bude se stahovat ještě víc. Na první pohled 2 náhodná měření nestačí na to, aby se z nich dělaly zásadní závěry. Jenže to nejsou jen 2 náhodné vzorky. Jsou to jediné 2 okamžiky v celé historii našeho druhu, kdy jsme se fyzicky dotkli okraje sluneční soustavy. A v obou případech data zcela rozbila každý jednotlivý model, který jsme měli. Když 2 ze 2 datových bodů říkají, že naše matematika je špatná, pak je naše matematika špatná. Nepotřebujeme 3. sondu, aby nám to potvrdila. To nás vede k děsivé sadě otázek. Co se děje na předním okraji naší bubliny právě teď? Ne v roce 2004, ale dnes večer? Jak moc se ta deformace zhorší, až se ponoříme do nového mezihvězdného oblaku a vnější tlak prudce vzroste? Nemáme tam venku žádné přístroje, které by nám odpověděly, a jako kdyby vnější tlak nestačil, musíme zvážit i gravitační mechaniku galaxie samotné. Galaktický příliv nás táhne různými směry. Některé teorie naznačují, že tento stres neovlivňuje pouze náš vnější štít. Dosahuje až k Zemi. Pokud tyto měnící se gravitační síly vytvoří dostatečné vnitřní napětí hluboko v zemském jádru, nečelíme jen problému s radiací. Mohli bychom čelit rozštěpení tektonických desek, masivním geologickým otřesům a postupnému zničení našich pobřežních měst. Vědět, že naše brnění je promáčknuté, je jedna věc. Skutečně se dotknout vnější stěny je věc druhá. Stále jsme museli zasáhnout heliopauzu, absolutně nejvzdálenější hranici, skutečnou fyzickou stěnu oddělující bezpečí naší sluneční soustavy od hluboké temné galaxie. 25. srpna roku 2012 ji Voyager 1 konečně dosáhl ve vzdálenosti 121 astronomických jednotek od Slunce, tedy přes 18 miliard kilometrů. V naprosté tmě se naše malá sonda dotkla okraje. Astronomická jednotka je jednoduše vzdálenost mezi Zemí a Sluncem asi 150 milionů kilometrů. 50 let se astrofyzici připravovali přesně na tento okamžik. Měli svou složitou matematiku, své teorie a velmi konkrétní seznam 3 věcí, které se měly stát, jakmile sonda probodne tu poslední stěnu. A hádejte co? Všechny 3 předpovědi zcela selhaly. Za prvé, magnetické pole mělo zřetelně změnit směr. Uvnitř bubliny ho formuje Slunce, v nebi ho měla formovat galaxie. Když ale Voyager prošel, magnetické pole se ani nehnulo. Za druhé, mezihvězdné plazma narážející do sondy mělo být v porovnání se slunečním větrem ledově studené. Místo toho bylo šokujícím způsobem horké. Plazma je jednoduše plyn nabitých částic. Za třetí, tlak mezi vnitřkem a vnějškem se měl dokonale vyrovnávat, podle našich modelů nebyl vyrovnán vůbec. Ti nejchytřejší v laboratoři tryskového pohonu agentury NASA byli tak zmatění, že strávili 12 mučivých měsíců diskuzemi o tom, jestli Voyager 1 ve skutečnosti hranici překročil. Data, která se vracela na Zem, vypadala absolutně jinak, než říkala učebnice. Nakonec přechod potvrdili pouze proto, že jedno strašlivé měření udělalo přesně to, co mělo. Počet kosmických paprsků náhle prudce vzrostl. Voyager oficiálně vystoupil z naší ochranné bubliny přímo do radioaktivní střelnice mezihvězdného prostoru, jenže každý další údaj odporoval půl století pečlivé recenzované práce. Hranice tam zcela jistě byla. Jen vůbec nevypadala tak, jak ji kdokoliv popsal. Na první pohled to vypadá jako normální věda. Uděláte předpověď, změříte, opravíte. Tohle ale nebyly drobné úpravy. Neopravovali jsme číslo na 3. desetiném místě. Hleděli jsme na zásadní strukturální chyby v základní fyzice bariéry, která drží naši planetu naživu. Tohle nebylo jako doladit mapu města. Bylo to, jako byste se podívali na mapu světa a uvědomili si, že jste nakreslili celý kontinent na špatné straně oceánu. Mučivá otázka tedy zněla: byl to jen podivný místní výpadek? Naletěl Voyager 1 náhodou do nepořádné turbulentní oblasti štítu? A nebo bylo celé naše chápání sluneční soustavy zcela mylné? Existoval jen jeden způsob, jak to zjistit. Měli jsme druhou sondu, Voyager 2, která mířila k úplně jiné části okraje. Mohli jsme jen zatajit dech a počkat, až narazí do stěny. Vsadili jsme všechny své naděje na Voyager 2, že nám poskytne normální údaj. Předpokládali jsme, že narazí na klidnou předvídatelnou hranici. Nenarazil. 5. listopadu roku 2018 překročil Voyager 2 heliopauzu a data,
která poslal zpět, byla stejně matoucí, ale úplně novými způsoby. Pro začátek, teplota plazmatu na vnější straně stěny byla 10krát vyšší, než vypočítali naše modely. Zopakuji to, ne o 10% vyšší. 10krát. Údaje o magnetickém poli zcela odporovaly tomu, co Voyager 1 zjistil před 6 lety. Tlak přicházející z jihu se neshodoval s tlakem ze severu. Měli jsme 2 sondy překračující úplně stejnou hranici na 2 různých místech a poskytly nám 2 zcela nekompatibilní fyzické popisy reality. Upřímně, tohle by mělo být na titulních stranách novin po celém světě, protože nám to říká, že náš ochranný štít není hladká, jednolitá membrána. Není to vaječná skořápka, je to turbulentní, vroucí, asymetrický nepořádek. Jeho fyzika se fyzicky mění podle toho, kterým směrem se díváte, kdy ji měříte a jaké jsou místní podmínky vesmírného počasí, které jsme ještě ani nezačali mapovat. Vědci zoufalí, aby zjistili, co se děje, vyzkoušeli jiný přístup. Vzhledem k tomu, že sondy Voyager byly jen 2 drobnými body na obrovském balónu, pokusili se podívat na velký obrázek zevnitř. Měli jsme sondu Cassini obíhající kolem Saturnu a satelit IBEX obíhající kolem Země. Oba byly vybaveny detektory, které zachytávaly energetické neutrální atomy. V podstatě zachytávaly částice odrážející se od vnějšího okraje, aby mohly vytvořit mapu hranice na dálku. Jenže místo, aby se věci vyjasnily, noční můra se ještě zhoršila. Cassini se podívala na konkrétní část heliopauzy ze Saturnu. IBEX se podíval na přesně stejnou část ze Země a jejich mapy se neshodovaly. 2 nákladné přístroje koukající na úplně stejnou stěnu vrátily zcela nekompatibilní obrázky. Pokaždé, když se této hranice dotkneme a pokaždé, když se na ní podíváme, mění se. Každé měření odporuje každému jinému měření a ve vědě, když každý kousek skládačky vypadá, jako by patřil do úplně jiné krabice, znamená to, že obrázek, který jste nakreslili na tabuli, je v základu špatný. Ať je okraj naší sluneční soustavy ve skutečnosti čímkoliv, mýlili jsme se v něm strukturálně, fyzicky špatně a jako kdyby toho nebylo dost samotný celkový tvar obří bubliny, která nás drží naživu. Ukázalo se, že byl další věcí, ve které jsme se zcela mýlili. To nás přivádí k té nejzneklidňující otázce. Jak vlastně tato deformovaná vroucí bublina zvenčí vypadá? Po desetiletí byl obrázek, který jsme kreslili na tabuli, jednoduchý a intuitivní. Předpokládali jsme, že jak slunce prochází mezihvězdným prostorem, sluneční vítr se vzadu táhne dlouze a vepředu se stlačuje. Každá učebnice, každá vědecko-fantastická ilustrace ukazovala přesně to samé. Vypadalo to jako kometa. Tupá špička vepředu a dlouhý plynoucí ohon vzadu. Dávalo to smysl? Ne, stejně jako loď zanechávající brázdu při plavbě po vodě. V roce 2015 se ale astrofyzička jménem Merav Offer z Bostonské univerzity pečlivě zadívala na údaje o magnetickém poli ze sond Voyager A, zveřejnila model, který tento klasický obraz absolutně zničil. Podle její analýzy magnetické pole Slunce vytváří napětí, které bublinu sevře, není tam žádný dlouhý plynoucí ohon. Místo toho se zadní část naší heliosféry štěpí do 2 velkých symetrických laloků. Naše sluneční soustava najednou nevypadala jako kometa. Vypadala spíš jako obří kosmický croissant. Ale počkejte, ono je to ještě horší. V roce 2020 vyšel další revidovaný model, který tvar přiblížil k vyfouknutému plážovému míči, což znamená žádný ohon a žádné laloky. Pak třetí výzkumná skupina použila vlastní data a vytvořila zcela odlišnou geometrii. Takže tady jsme. 3 týmy, 3 zcela neslučitelné tvary a nulová shoda. Tvar určuje přesně to, kde je naše brnění silné a kde je děsivě tenké. Pokud heliosféra má dlouhý ohon, pak je naše zadní část relativně chráněná. Pokud má ale tvar croissantu se 2 laloky, znamená to, že mezi laloky jsou obrovské mezery. Otevřené kanály, kterými se může smrtící kosmické záření snadno valit dovnitř. A pokud je to jen vyfouknutá koule, pak přední okraj, který přijímá veškerý tlak, se stává neuvěřitelně zranitelným. Zamyslete se nad tím, jak je to absurdní. Žijeme uvnitř této struktury 4,5 miliardy let a stále se přeme o to, jestli je náš domov dokonale kulatý, má ohon nebo má křídla. Děsivá pravda je ale taková, že vnější okraje naší sluneční soustavy jsou tak temné a tak nezmapované, že tvar našeho štítu možná není ani tou nejšílenější věcí, která se ve tmě skrývá. Astronomové si po léta všímali bizarních orbitálních anomálií v hluboké vnější sluneční soustavě. Ledové objekty pohybující se po podivných drahách, které nedokáže vysvětlit žádná známá planeta. Po nějakou dobu si lidé mysleli, že to musí být skrytá planeta 9, ale v roce 2020 práce, publikovaná v časopise Physical Review Letters, navrhla něco mnohem temnějšího.
Autoři navrhli, že gravitační duch, který tahá tyto vzdálené objekty, není vůbec planeta. Mohla by to být prvotní černá díra. Představte si objekt s hmotností 5 zemí smáčknutý do velikosti grapefruitu. Pokud tam venku, na vnějších okrajích naší soustavy skutečně existuje, je absolutně neviditelný pro každý dalekohled, který máme. Prostě tam jen sedí na našem kosmickém dvorku tichý, neviditelný duch, který nám připomíná, že vlastně netušíme, co s námi sdílí náš domov. Zatímco sondy Voyager zkoumaly fyzický okraj, satelit IBEX obíhal kolem Země a snažil se zmapovat hranici z dálky. Ale tu nejšílenější část jeho příběhu jsem vám ještě neřekl. V roce 2008, když ho NASA poprvé vypustila a zapnula, měl jednoduchou práci. Dívat se do tmy a kreslit mapu našeho štítu. Během prvních několika měsíců ale IBEX poslal zpět obrázek, který doslova přiměl vědce upustit kávu. Napříč celou oblohou. Zabírající obrovský pás široký zhruba 20 stupňů se rozprostírala obří zářící stuha energie. Byla tvořena výhradně těmi energetickými neutrálními atomy, které letí dovnitř od hranice. Nebyl to nějaký jemný, rozmazaný šmouch v datech. Byl to zářící kolosální pruh, namalovaný od jednoho horizontu ke druhému, stejně zřejmý a nepopiratelný jako jizva přes obličej. A vůbec nikdo to nečekal. Žádný z našich superpočítačů, žádná z našich teorií, žádný z našich modelů. To nepředpověděl David McComas, vedoucí vědec mise, to nazval nejneočekávanějším objevem v historii kosmického výzkumu. Nakonec si uvědomili, že stuha je nějak v souladu s magnetickým polem galaxie venku. Ale jak vznikala naprostá záhada? Vědci se zoufale snažili stuhu vysvětlit a házeli na stůl složité nápady jako sekundární výměnu náboje nebo deformaci magnetického pole. Zní to jako vznešená vědecká mluva, ale pravdou je, že to bylo jen hádání. Jsme tu téměř o 2 desetiletí později a stále se přou o to, čím ta obrovská stuha vlastně je. Když odstraníme všechen vědecký žargon, důsledky jsou děsivé. Postavili jsme vyspělou kameru, namířili ji k obloze, abychom zkontrolovali neviditelný štít, který nás drží naživu. A ta první věc, kterou jsme našli, byl mohutný strukturní útvar táhnoucí se přes celou sluneční soustavu, o kterém jsme neměli ani tušení. A stuha nebyla jediným překvapením. Sonda IBEX zachytila i podivný šum energie přicházející ze zcela náhodných směrů, kde podle modelu mělo být absolutní ticho. Nutí nás to položit si nepříjemnou otázku. Pokud lidé zodpovědní za pochopení našeho přežití nedokáží vysvětlit ani největší a nejjasnější útvar přímo na našem prahu, jak můžeme věřit modelům, které říkají, že jsme v bezpečí? A pokud jsme našli obrovskou stuhu jenom tak, že jsme náhodou namířili kameru k obloze, co dalšího se ještě skrývá tam venku ve tmě jen proto, že jsme dosud nesestrojili správný přístroj, abychom to viděli? Napište do komentáře, jestli si myslíte, že máme dnes lepší přístroje než před 20 lety. Vaše názory mě opravdu zajímají, se všemi těmi rozbitými modely a obřími nevysvětlenými stuhami nás každá jednotlivá záhada na okraji sluneční soustavy vždy vrací k jediné děsivé otázce. Drží náš štít vůbec? A pokud ano, jak velkou ochranu nám ve skutečnosti poskytuje? Nyní díky sondám Voyager, o kterých jsme mluvili, víme, že štít fyzicky funguje právě teď uvnitř bubliny, jsou úrovně záření relativně bezpečné, ale v okamžiku, kdy vystoupíte ven, dostanete plnou nezastíněnou ránu galaxie. Problém je v tom, že naše brnění je očividně zdeformované. Ta obrovská stuha na obloze dokazuje, že heliosféra interaguje s hlubokým vesmírem způsoby, kterým nerozumíme. To znamená, že náš štít může být neuvěřitelně tenký na místech, která považujeme za bezpečná, ale zhoršuje se to v roce 2016 tým vedený Antonem Wallnerem z Australské národní univerzity našel něco, co jde daleko za hranice. Prosté matematické chyby v našich modelech našly důkaz, že náš štít může být zcela prolomen. Vzpomínáte si na ta hlubinná sedimentová jádra, o kterých jsme mluvili dřív, která fungují jako planetární kronika Země? Když se vědci pozorně podívali na to bahno, nenašli pouze špičky záření. Našli izotop zvaný železo 60. A tady je důvod, proč by vám z toho měl běhat mráz po zádech. Železo 60 se v naší sluneční soustavě přirozeně nikde neformuje. Absolutně jediné místo ve vesmíru, kde může vzniknout, je uvnitř ohnivého jádra obrovské vybuchující hvězdy. Jakékoliv železo 60 nalezené na Zemi je cizí střepina vyhozený radioaktivní popel mrtvé hvězdy. Fyzicky sem doputovalo ze supernovy v hlubokém vesmíru a kronika oceánského dna ukázala 2 masivní, nepopiratelné vrcholy tohoto cizího popela. Jeden zhruba před 2 až 3 miliony let a další před 6 až 7 miliony let.
A abychom dokázali, že to nebyl jen nějaký místní výpadek na Zemi, zkontrolovali jsme vzorky půdy přivezené astronauty mise Apollo. Přesně stejný izotop ze stejných časových období tiše ležel v prachu na Měsíci. Zamyslete se nad tím, co to znamená. Obří hvězda explodovala, vzdálená světelné roky a výbuch byl tak silný, že fyzický odpad prorazil přímo skrz obranu naší sluneční soustavy a snášel se jak na Zemi, tak na Měsíc. Dvakrát během posledních 7 milionů let, ať už jsme měli v té době jakékoliv stínění, naprosto selhalo v tom udržet to venku. Je lákavé odbít supernovy jako neuvěřitelně vzácné události, ale jejich frekvence? Není to podstatné doručení, je to podstatné. Štít to propustil, zhroutil se už dřív. Máme tendenci myslet si, že naše současná pokojná sluneční soustava je norma. Pravdou ale je, že ten náš klidný čas je odchylkou. Vesmír je násilně radioaktivní místo. Naše biosféra, tedy souhrn všeho života na planetě a prostředí, ve kterém žije, je tak neuvěřitelně křehká, že kdyby se galaxie kdy vrátila k továrnímu nastavení, byli bychom okamžitě spáleni. Pokud náš sluneční štít prosakuje a cizí střepiny ze supernovy fyzicky dopadají na Zem, musíme si položit mnohem větší a mnohem nebezpečnější otázku. Udělalo všechno toto kosmické záření s naším světem ještě něco jiného kromě toho, že zanechalo chemický otisk v bahně? Na konci 90. let astrofyzik jménem Henrik Svensmark navrhl myšlenku, která propojila tyto body způsobem, který lidem vyrazil dech. Naznačil, že kosmické paprsky neprocházejí jen tak našimi těly. Fyzicky mění naše počasí. Tady je, jak jeho teorie funguje. Když vysokoenergetické kosmické paprsky proboří heliosféru a narazí do naší spodní atmosféry, ionizují vzduch. Elektricky nabíjejí molekuly. Náhle se tyto nabité částice chovají jako drobné magnety. Vodní pára ve vzduchu je k nim přitahována, lepí se na ně a vytváří kapky vody. Ve vědě jim říkáme zárodky oblaků. Matematika je brutálně jednoduchá. Více kosmických paprsků prosakujících naším štítem znamená více zárodků oblaků. Více zárodků znamená více oblaků pokrývajících Zemi. Více oblaků znamená, že více slunečního světla se odráží zpět do vesmíru, což způsobí, že celý povrch naší planety se ochladí. Pomyslete na čisté měřítko toho, co Svensmark říkal. Neviditelná magnetická bublina sedící 18 miliard kilometrů daleko by doslova mohla fungovat jako globální termostat Země. Nejprve se širší klimatická komunita silně ohradila. Tvrdili, že vliv vesmírného záření na naše oblaky musí být příliš malý na to, aby měl význam. Pak ale v roce 2011 vědci v CERNu, obrovské laboratoři částicové fyziky v Evropě, se rozhodli debatu uzavřít, postavili high-tech komoru, naplnili ji umělými zemskými plyny a vystřelili do ní paprsek vysokoenergetických částic, aby dokonale simulovali galaktické kosmické záření. A hádejte, co fungovalo to? Paprsek částic vytvořil zárodky oblaků v přesně takových objemech, jaké Svensmark vypočítal. První základní článek řetězce už nebyl pouhou teorií. Byl experimentálně prokázán v laboratoři. To, jestli tento kosmický termostat funguje na globální úrovni, je stále zuřivě diskutováno. Pokud ale ano, mění to vše, co jsme si mysleli, že víme o historii naší planety. Znamená to, že ty divoké výkyvy Berilia 10, které jsme našli zakopané na dně oceánu, nebyly jen radiační události. Byly to masivní klimatické události. Pokaždé, když náš štít zeslábl, Země se ochladila. A to nás přivádí k děsivému zjištění. Vzpomínáte si na ten hustý vysokotlaký oblak G, ke kterému právě letíme, ten, který rozdrtí naši ochrannou bublinu? Pokud se náš štít zmenší, záření nám nedá pouze o trochu vyšší riziko rakoviny. Projeví se to v našich povětrnostních vzorcích. Mohlo by to spustit globální teplotní změny, zničit úrodu plodin a radikálně změnit globální ledové pokrytí. Skřížil někdo někdy ty starobylé výkyvy záření s nevysvětlenými dobami ledovými v dějinách Země? Co přesně se stalo s naším oblačným pokrytím během slunečního minima v letech 2019 až 2020, když úrovně kosmického záření dosáhly moderního rekordu? A co je nejdůležitější, pokud je tento kosmický termostat alespoň částečně skutečný, co přesně se s námi stane, až konečně narazíme na ten oblak G? Pokud je tento neviditelný kosmický termostat skutečný, nemluvíme jen o pár špatných zimách. Spojení sahá nekonečně hlouběji. Mohli bychom se dívat na spouštěč masivních dob ledových a kromě toho na úplnou eliminaci života na Zemi. Abychom pochopili, jak se to děje, musíme se podívat na to, jak se ve vesmíru ve skutečnosti pohybujeme. Naše sluneční soustava neletí jen v rovné ploché čáře. Představte si galaxii Mléčné dráhy jako obří točící se gramofonovou desku. Zatímco obíháme střed, jezdíme na kosmickém kolotoči a pomalu se houpeme nahoru a dolů.
Procházíme hustým prašným středem galaktické roviny každých 30 až 35 milionů let. A střed té roviny je nebezpečné sousedství. Je nahuštěný hustším plynem, větším množstvím prachu a mnohem více vybuchujícími hvězdami, které vystřelují kosmické paprsky všemi směry. V roce 1997 si vědci všimli něčeho děsivého. Načasování velkých dob ledových na Zemi se dokonale shoduje s houpavým pohybem naší sluneční soustavy galaxií. O pár let později to astrofyzici Michail Medvedev a Adrian Melot posunuli o krok dál. Argumentovali tím, že pokaždé, když se ponoříme do té husté galaktické roviny, je náš štít přemožen. Tok z kosmického záření prudce vzroste, Svensmarkův mechanismus oblaků jede na plné obrátky, obloha potemní mraky a planeta zamrzne. Matematika sedí. Hluboké zmrazení. Země se zhlukuje ve vzorcích, které dokonale odpovídají tomu, kde jsme byli v galaxii. Ale hororový příběh nekončí u ledu. Za posledních 500 milionů let byl život na Zemi téměř 5krát vyhuben. Ordovické vymírání před 443 miliony let, devonské prymské, které bylo tak brutálně násilné, že vyhubilo 96% všech mořských druhů na planetě. Pak triasové a nakonec křídové, které vyhubilo dinosaury. Když se profesor Medvedev na tyto události pozorně podíval, našel mrazivou souvislost. Některá z nejničivějších hromadných vyhynutí na naší planetě se dokonale shodují s obdobími, kdy naše sluneční soustava procházela specifickými, vysoce radioaktivními oblastmi galaxie. Skeptici by teď mohli říct, že korelace neznamená příčinnost a technicky jistě měli byste pravdu. Dovolte mi ale zeptat se, kolik korelací musíme najít, než přestaneme říkat, že to jsou náhody. Kolik hromadných vyhynutí musí přesně sedět se stejným kosmickým vzorcem, než konečně přiznáme děsivou pravdu. Galaxie možná doslova mačká tlačítko obnovení, vyřazuje život na Zemi v pravidelných intervalech a pokud záření nestačí na to, aby nás zabilo, je tu ještě jedna děsivá mezera v našem obranném systému. Naše heliosféra je magnetický štít. Odráží pouze věci, které mají elektrický náboj. To znamená, že jakákoliv hmota letící vesmírem, která žádný náboj nenese, jako mezihvězdný prach, prochází přímo skrz naše stěny, jako by tam ani nebyly. Pokud tyto nenabité částice nesou složité cizí organické látky jako kosmické viry nebo priony, mohly by tiše drift dolů do naší atmosféry. Prion, abych vysvětlil, je zvláštní druh proteinu, který může způsobovat onemocnění tím, že nutí jiné proteiny, aby se chybně skládaly. Tyto částice by se mohly usadit na povrchu našeho světa a zavést biologické noční můry, proti kterým náš imunitní systém absolutně nikdy nebyl navržen, aby bojoval. Ale nejděsivější mezera v našem magnetickém štítu nesouvisí se zářením, hranice naší sluneční soustavy nepropouští jen energii. Fyzicky propouští cizí hmotu a ten tok můžeme skutečně změřit. Když satelit IBEX mapoval oblohu, nenašel jen tu obří zářící stuhu. Detekoval také skutečné fyzické atomy mezihvězdného helia a vodíku plovoucí hluboko uvnitř naší sluneční soustavy. Nemluvím o okraji, mám na mysli přesně tady, zhruba ve vzdálenosti Země od Slunce, protože tyto atomy nesou absolutně nulový elektrický náboj. Magnetické pole naší heliosféry se jich ani nemůže dotknout, prostě jen propluli stěnami, neustále přicházejí ze směru souhvězdí. Štíra závratnou rychlostí 26 km za sekundu skrze naši planetu právě v tuto chvíli neustále vane doslovný mezihvězdný vítr. To odhaluje nejtemnější tajemství naší planetární zbroje. Tato 70% ochrana, o které neustále mluvíme, jediná věc, díky které je naše radiační prostředí přežitelné. To platí pouze pro nabité kosmické paprsky. Pro neutrální plyn, neutrální prach a neutrální pevné objekty je naše heliosféra ze 100% průhledná. Štít má obrovské slepé místo. Jediný atom cizího helia plující kolem rychlostí 26 km za sekundu zní naprosto neškodně a sám o sobě je hrozbou. Ale není ten atom. Hrozbou je princip. Pokud neutrální plyn může proklouznout přímo přes naši obranu, co dalšího proklouzne? Mezihvězdný prach proklouzne a pokud proklouzne prach, proklouznou i větší věci. Vlastně už absolutně přesně víme, že obrovské pevné objekty z hlubokého mezihvězdného prostoru pronikly do vnitřní sluneční soustavy v posledních letech alespoň 3krát. Možná jste o nich slyšeli ve zprávách bizarní, rychle se pohybující cizí horniny jako Oumuamua a kometa Borisov. Nenarodili se v naší sluneční soustavě, přišli z hluboké tmy, prorazili heliopauzu a proletěli přímo kolem Země. A náš obrovský ochranný štít s tím nemohl udělat vůbec nic, aby je zpomalil. Když ten první cizí návštěvník Oumuamua se objevil na našich nebesích, okamžitě rozbil vše, co jsme si mysleli, že víme o orbitální fyzice. Objevil se v říjnu roku 2017.
Dalekohled Pan-STARRS sedící poblíž vrcholu sopky na Havaji zachytil malou tečku pohybující se přes oblohu. Astronomové okamžitě věděli, že je něco špatně. Jeho dráha byla nemožná pro cokoliv, co se zrodilo uvnitř naší sluneční soustavy. Pohyboval se tak rychle a přicházel pod tak strmým úhlem, že ho gravitace Slunce nemohla zachytit. Byl to skutečný mezihvězdný tulák přicházející z prázdnoty a směřující rovnou zpět do ní. A pak tu byl ten tvar. Odhadovalo se, že je dlouhý zhruba 400 metrů, ale neuvěřitelně tenký jako obří doutník nebo kosmická palačenka. Naprosto žádný známý asteroid nebo kometa. V celé naší sluneční soustavě tak nevypadá tvar, ale ani nebyl nejpodivnější část. Skutečným problémem bylo jeho zrychlení. Když Oumuamua proletěl kolem Slunce a začal směřovat zpět do hlubokého vesmíru, zrychlil. Zrychlil mírně rychleji, než dokázaly samotné zákony gravitace vysvětlit. Tento druh zrychlení se obvykle vidí u komet, jak se přibližují ke Slunci. Jejich led se odpařuje a vytváří zářivý ohon, který funguje jako přírodní raketový motor. Tady je ale háček. Oumuamua žádný ohon neměl. Dalekohledy se podívali zblízka a nenašli absolutně žádný důkaz o plynu nebo prachu kolem něj. Něco fyzicky tlačilo tento objekt a my jsme absolutně neměli ponětí, co to bylo. Vědci se zoufale snažili najít odpovědi. Někteří navrhli, že to byl úlomek dusíku led odštípnutý z planety podobné Plutu v jiném hvězdném systému, což by činilo jeho výfukové plyny pro naše smysly neviditelné. Jiní navrhli, že to byl ledovec z vodíku Avi Loeb, špičkový astrofyzik z Harvardu, pověstně argumentoval, že jeho tvar a podivné zrychlení dokonale odpovídaly slunečnímu plachtění. To znamená, že to vůbec nebyla přírodní hornina, ale kus mimozemské technologie. Debata zuří dodnes. Nikdy se to s jistotou nedozvíme, protože ten objekt je pryč. Proletěl naším sousedstvím a zmizel ve tmě, ale Oumuamua předvedl něco mnohem děsivějšího než možnost mimozemské technologie. Dokázal, že náš planetární obranný systém je proti mezihvězdným hrozbám prakticky k ničemu. Trávíme všechen čas sledováním místních asteroidů. Předpokládáme, že budeme mít roky nebo desetiletí na přípravu, pokud jeden z nich zamíří k Zemi. Oumuamua ale dokázal, že obrovský pevný objekt může vletět z hlubokého vesmíru ohromujícími rychlostmi a my ho ani neuvidíme, dokud nás už nemine. Oumuamua jsme nespozorovali, dokud už neletěl ven. Kdyby jeho dráha byla nakloněna jen o pár stupňů jinak, kdyby byl na přímé srážkové kolizi se Zemí, ani bychom neviděli záblesk. Byl to kosmický ekvivalent kulky odstřelovače letící naším obývákem. A my jsme uviděli rozbité sklo až potom, co byl střelec pryč. Mysleli byste si, že po Oumuamuovi by ty nejchytřejší vesmírné agentury na světě byly v plné pohotovosti? Sledovali oblohu se svým vybavením za miliardy dolarů, čekajíce na dalšího cizího návštěvníka, ale druhý mezihvězdný objekt nenašla NASA. Našel ho chlap, který si na svém dvorku postavil vlastní dalekohled. 30. srpna roku 2019 se Gennadij Borisov, amatérský astronom, na Krymu díval skrz dalekohled. Pečlivě si ho sám sestavil a všiml si slabé šmouhy pohybující se příliš rychle na to, aby ji svazovala gravitace Slunce. Byla to první potvrzená mezihvězdná kometa v lidské historii. Na rozdíl od Oumuamua tato vlastně vypadala normálně. Měla zářící hlavu a prašný ohon. Po 75 let od té doby, co to navrhl harvardský vědec jménem Fred Whipple, jsme považovali komety za špinavé sněhové koule, volné kusy ledu a prachu. Borisovova kometa dokázala, že cizí hvězdné systémy také vyrábějí špinavé sněhové koule. Když ale vědci analyzovali světlo, které jí prosvítalo, uvědomili si, že je něco hluboce špatně. Chemie byla zcela cizí. Hladiny oxidu uhelnatého na ní byly až 9krát vyšší než u jakékoliv komety, kterou jsme kdy viděli v naší sluneční soustavě. Sám chemický recept dokázal, že se zrodila v mrazivém, vzdáleném, neznámém koutě galaxie. Tento objev cizího ledu prolétajícího naším sousedstvím vyvolává masivní, hluboce nepříjemnou otázku o naší vlastní planetě. Po desetiletí jsme předpokládali, že Země získala své oceány z místních komet, které do ní narazily před miliardami let. V roce 2014 ale Evropská kosmická agentura vyslala kosmickou loď Rosetta, aby přistála na jedné z našich vlastních místních komet. 67P otestovali led, aby zjistili, jestli odpovídá vodě na Zemi. Změřili něco zvaného poměr deuteria k vodíku, v podstatě chemický otisk vody. Výsledek byl šokující. Voda na kometě neodpovídala vodě v našich oceánech. Ve skutečnosti byla 3krát odlišná. Toto jediné měření dokázalo, že oceány Země nepocházely ze standardních komet v naší sluneční soustavě. Tak dejme tyto kousky dohromady. Chlap s domácím dalekohledem našel cizí kometu prolétající přímo naším dvorkem.
Chemie ledu tam venku neodpovídá, ledu tady a voda plnící naše oceány. Samotná voda uvnitř vašeho vlastního těla právě teď pochází ze zdroje, který jsme stále neidentifikovali. Nutí nás to dívat se na tu obrovskou, údajně ochrannou hranici na okraji naší sluneční soustavy v děsivém novém světle. Nepropouští jen záření, nedovoluje jen kamenům lát kolem hranice, vůbec neudržuje vnějšek odděleně od vnitřku a je zcela možné, že stavební bloky všeho, čím jsme prokloubli přímo skrz ni. Co o tom soudíte? Možná jsme všichni částečně z mezihvězdné hmoty. Napište do komentáře. Zajímá mě, jestli vás tato myšlenka fascinuje nebo děsí. Oumuamua a cizí kometa mohly být odbyty jako vzácné, jednou za život se vyskytující výjimky. Ale třetí objekt smazal tuto uklidňující lež navždy. Kolem července roku 2025 zachytil teleskopový systém Atlas v Chile. Objekt, který nyní nazýváme 3 letícími ze hvězd. Oficiálně 3 i Atlas trhal naší sluneční soustavou závratnou rychlostí 60 km za sekundu. Abyste si představili, jak je to šílené, pohyboval se tak absurdně rychle a pod tak extrémním úhlem, že nejen unikl gravitaci slunce, ale prakticky ji ignoroval. To dává 3 potvrzené cizí objekty noře se naším systémem za pouhých 8 let. 2017, 2019 a 2025 mezera mezi těmito návštěvami se nezmenšuje proto, že by mezihvězdný provoz najednou houstl. Zmenšuje se proto, že naše dalekohledy konečně získávají dostatek kvality, aby je viděli. Spočítejte si to, pokud se nám podaří zachytit 3 takové věci pomocí naší současné omezené technologie. Skutečné množství neviditelných objektů, které právě teď prolétají naším sousedstvím, je ohromující. Tyto mezihvězdné kameny nejsou vzácní turisté, jsou to nepřetržitý hustý provoz a naše obří magnetická bublina, heliosféra, neudělá absolutně nic, aby je odfiltrovala nebo zpomalila. Vstupují a vystupují, jako by naše stěny vůbec neexistovaly. Pomyslete na to, jak to rozbíjí naši iluzi bezpečí. V roce 1705 brilantní astronom jménem Edmund Halley dokázal, že komety se pohybují podle předvídatelných rozvrhů, ukázal, že sluneční soustava je jako obří hodinový stroj. Víme, kde věci jsou a víme, kdy se vrátí. Tyto nové objekty se ale neřídí našimi pravidly. Nikdo nevypočítal jejich příjezd, protože nikdo ani nevěděl, že existují, dokud už nebyli uvnitř domu. A tady je část, která to dělá hluboce osobním. Vesmírné kameny prostě neproletávají čistě, jak se zahřívají. Ztrácejí miliony tun trosek. Zanechávají za sebou obrovskou neviditelnou brázdu cizího prachu, protože je tu neustálá dálnice těchto objektů, pohybujících se naším systémem. Ten cizí prach se neustále snáší dovnitř. Nakonec narazí do atmosféry Země, snáší se z oblohy a nese s sebou nezmapované izotopy a složité, neidentifikované organické sloučeniny z mrtvých hvězdných systémů. Každý jediný den se malá část těchto trosek z hlubokého vesmíru usadí na našich oceánech, našich ulicích a našich polích. Nemusíte vletět do radioaktivní prázdnoty, abyste se dotkli hlubokého vesmíru. Štít je tak úplně rozbitý, že stačí jen se nadechnout, tady je ale skutečně ohromující část. Až dosud bylo všechno, o čem jsme mluvili. Heliosféra, zdeformovaný magnetický štít, kosmické záření a tento cizí prach, který dýcháte jen o vnitřním nádvoří naší sluneční soustavy, té drobné, jasně osvětlené zóně řízené slunečním větrem. Sluneční soustava ale nekončí na hranici té bubliny. Rozšiřuje se obrovsky, děsivě dál. Sahá do oblasti tak nepředstavitelně obrovské, že dosahuje 1/5 vzdálenosti k nejbližší hvězdě. A ta nejšílenější část je, že to absolutně nikdy nikdo neviděl. V roce 1950 se nizozemský astronom jménem Jan Oort díval na dráhy 19 dlouhoperiodických komet a snažil se zjistit, odkud sakra přicházejí. Zmapoval ty nejvzdálenější body jejich oběžných drah a očekával, že přicházejí z ploché desky podobné pásu asteroidů. Místo toho ale matematika ukázala něco zcela odlišného. Komety neletěly z ploché čáry. Nořily se dovnitř ze všech myslitelných směrů. Zhora, zdola, zleva, zprava. Jediná geometrie, která může přitahovat kameny směrem k nám ze všech směrů najednou, je obří dutá koule a vzdálenost byla ohromující. Oort spočítal, že tato kulová zásobárna se nachází zhruba 50 000 astronomických jednotek daleko. Pomyslete na měřítko. Neptun je vzdálen 30 jednotek, okraj našeho magnetického štítu je vzdálen 120 jednotek, nejbližší hvězda je vzdálena 268 000 jednotek. Tam venku, v mrazivé tmě, jen ve zlomku cesty k nejbližšímu hvězdnému systému, sedí dutá schránka obsahující zhruba 100 miliard zmrzlých komet velikosti města. Říkáme i Oortův oblak A, nikdy ho nikdo přímo neviděl. Víme, že existuje, jen tak jako víme, že existuje temná hmota.
Pozorováním toho, co dělá s věcmi okolo a co dělá, je děsivé. Oort si uvědomil, že tyto komety neustále přicházejí jako dynamicky nové objekty, což znamená, že padají směrem ke Slunci úplně poprvé. To dokazuje, že tato obří zásobárna není jen statický spící hřbitov. Něco tam venku ve tmě neustále míchá hrnec. Podle nejlepších superpočítačových simulací, jako je slavný niceský model, se naše sluneční soustava zrodila v naprostém gravitačním chaosu. Obří planety vyhodily biliony ledových kamenů ven do tmy a vytvořili tento oblak. A nyní, o miliardy let později, je ten obrovský roj zmrzlých střepin stále tam nahoře, vysoce nestabilní. Pokaždé, když se k naší soustavě přiblíží příliš blízko zbloudilá hvězda nebo hustý galaktický oblak, jeho gravitace zatřese stromem a když se strom třese, čerstvé kusy ledu velikosti města vypadávají ze tmy a padají rovnou dovnitř k nám. Pokud vás zajímá, jak je to všechno fascinující, dejte mi prosím vědět v komentářích, jestli vás příběh Oortova oblaku překvapil, nebo jestli jste o něm slyšeli už dřív. Samozřejmě, když vědci poprvé navrhli, že existuje tato obří neviditelná hvězda smrti z ledu, byli zcela ignorováni. Jan Oort nebyl ani první, kdo na to přišel. V roce 1932 to matematicky dokázal Ernst Öpik, ignorován Flau v roce 1943. Kenneth Edgeworth navrhl podobný pás ledu těsně za Neptunem. Ignorován v roce 1951, Gerhard Kuiper navrhl přesně to samé. Dostal pozornost všech a skončil tak, že to neslo jeho jméno místo Edgewortha. Je to vtipný a frustrující vzorec v astrofyzice. Někdo navrhne brilantní, správný nápad o vnější sluneční soustavě, vědecké zařízení se mu vysměje a pak, o desetiletí později, někdo konečně postaví dalekohled dostatečně silný, aby prokázal, že měl pravdu. Kuiperův pás byl konečně potvrzen v roce 1992, téměř 50 let poté, co ho Edgeworth navrhl, když dva astronomové našli první objekt pomocí obrovského dalekohledu na Havaji. Ale Oortův oblak čekáme přes 70 let a stále je zcela nepotvrzen přímým pozorováním. Vědci jsou si 100% matematicky jisti, že tam je ale žádný dalekohled, který kdy byl postaven, nebyl schopen pořídit snímek jediného objektu, Oortova oblaku. Proč kvůli prokletí zvanému trojí neviditelnost? Za prvé, sluneční světlo tam venku ve vzdálenosti 50 000 astronomických jednotek je 2,5 miliardakrát slabší než to, které vidíte na Zemi. Je tam prakticky temno. Za druhé, samotné objekty jsou prakticky pokryté kosmickými sazemi. Odrážejí téměř nulové světlo, čímž jsou tmavší než kus dřevěného uhlí. A za třetí jsou tak neuvěřitelně chladné, že slabé teplo, které vyzařují, září ve velmi specifické infračervené vlnové délce. Vlnové délce, kterou atmosféra Země přirozeně pohlcuje a blokuje. Od našich dalekohledů. Mohli byste mít ledovec velikosti Manhattanu sedící tam venku právě teď a je zcela mimo detekční práh jakéhokoliv přístroje, který kdy lidstvo postavilo. Ale je tu ještě jeden detail o Oortově oblaku, který vás bude držet v noci vzhůru. Navzdory tomu, že obsahuje 100 miliard objektů, je oblak ohromujícím a nepředstavitelným způsobem prázdný. Průměrná vzdálenost mezi dvěma sousedními kometami tam venku je zhruba 1 miliarda 200 milionů kilometrů. To je vzdálenost ze Země k Saturnu. Představte si to. Bilion zmrzlých těles. Každé sedící samo ve své vlastní obrovské soukromé prázdnotě, viditelné pro nic dotýkané, ničím plující v naprostém mrazivém tichu od úsvitu sluneční soustavy. Matematicky jsme prokázali existenci jediné největší fyzické struktury v celé naší sluneční soustavě, aniž bychom kdy spatřili jediný její kus. Ale Oortův oblak je jen vnější obal schovaný uvnitř. Sedící o něco blíž ke Slunci je něco, co je možná ještě děsivější. V roce 1981 astronom jménem Jack Hills navrhl, že ta obří vnější koule je jen obal. Uvnitř ní, jak tvrdil, sedí masivně hustý, sploštělý vnitřní prstenec ledu sahající mezi 2000 a 20 000 astronomických jednotek. Fyzici tomu říkají Hillsův oblak. Pokud je matematika správná, je tento vnitřní prstenec absolutním netvorem. Obsahuje 5 až 10krát více hmoty než celý vnější Oortův oblak dohromady. Mluvíme zhruba o bilionu jednotlivých objektů širších než kilometr. A stejně jako vnější koule ani Hillsův oblak nebyl nikdy přímo detekován, ani jednou za 44 let. Ale to fyzické měřítko této věci by vám mělo zatočit hlavou. Pojďme sledovat mapu od Země směrem ven. Projdete Neptunem ve vzdálenosti 30 jednotek, narazíte na okraj našeho magnetického štítu heliopauzu ve 120 jednotkách a pak nic. Narazíte na úplně prázdnou mezeru rozprostírající se téměř 1900 jednotek, žádný sluneční vítr, žádné oblaky, jen obrovská, děsivá mrtvá zóna.
A pak ve vzdálenosti 2000 jednotek začíná Hillsův oblak. Pomyslete na to, co jsem právě řekl. Ta obří magnetická bublina heliosféra, masivní struktura, o které jsme strávili celou první polovinu příběhu, štít, který nás drží naživu. Ve srovnání s Hillsovým oblakem je to jen mikroskopická tečka. Je to absolutně nic, vše, co jsme kdy považovali za sluneční soustavu, se vejde do vnitřního Hillsova oblaku stejným způsobem, jako se jediný dům vejde do celé Země. A přestože ho nemůžeme vidět, víme, že Hillsův oblak je ozbrojený a nabitý. Za posledních pár let astronomové našli bizarní, extrémní, trpasličí planety daleko ve tmě. Objekty s názvy jako Sedna Biden a Goblin mají vysoce zdeformované oběžné dráhy, které žádná známá planeta nemůže vysvětlit, a jejich dráhy se vlní daleko do nejhlubších, nejtemnějších okrajů soustavy, přesně tam, kde má začínat Hillsův oblak. Tyto podivné malé světy jsou otisky prstů něčeho nepředstavitelně rozlehlého. Hillsův oblak není jen prázdný prostor. Je to rozlehlý, neviditelný oceán trosek. Dokazuje, že bezpečná, teplá, osvětlená zóna sluneční soustavy, ve které žijeme, není nic jiného než drobná, křehká odchylka. A obklopuje nás ze všech stran, sahá až do poloviny cesty k nejbližší hvězdě. Nekonečný neviditelný arzenál ledu plující v naprostém tichu, jen čekající na to, až gravitace stiskne spoušť. Ale ty nejděsivější stopy o naší izolaci nejsou objekty, které prolétají kolem Země. Jsou to ty, které číhají v hlubokém mrazu. Drobné kusy ledu s názvy jako Sedna, Biden a Goblin jsou ty nejděsivější otisky prstů, jaké kdy byly v moderní astronomii nalezeny. Vše začalo 14. listopadu roku 2003 v Palomarské observatoři v Kalifornii. Astronom jménem Mike Brown a jeho tým skenovali hluboké temné okraje sluneční soustavy, když si všimli slabé tečky pohybující se proti pozadí hvězd. Pojmenovali ji Sedna, měla zhruba 1000 kilometrů v průměru, ale její velikost nebyla šokující. Šokující byla její oběžná dráha. Matematika absolutně nedávala smysl. Abyste pochopili proč, musíte pochopit základní pravidlo gravitace. Oběžné dráhy se neprotahují kouzlem sami od sebe. Pokud se objekt pohybuje po masivně protáhlé oválné dráze, znamená to, že něco masivního ho do toho tvaru muselo vtáhnout. Ale Sedna se ke Slunci nejvíc přibližuje ve vzdálenosti 76 astronomických jednotek. Tomu se říká perihelion. Je to daleko, daleko za gravitačním dosahem Neptunu. Neptun se jí nemůže dotknout. Známé obří planety se jí nemohou dotknout. A přesto se Sedna vlní do mrazivé prázdnoty, do šílené vzdálenosti 937 jednotek a trvá jí přes 11 000 let, než dokončí jediný oběh. Neexistuje absolutně žádný známý fyzikální mechanismus a žádná známá planeta v naší sluneční soustavě, která by mohla vytvořit takovou oběžnou dráhu. Představte si, že sledujete basebalový míček, jak mění směr ve vzduchu, když není žádný vítr a nikdo není vedle, aby ho chytil. To je to, co Sedna dělá. Po několik let si astronomové mysleli, že Sedna je jen bizarní izolovaný úkaz přírody, ale pak v roce 2012 jiný tým našel objekt přezdívaný Biden s podobně nemožnou oběžnou drahou. Pak v roce 2015 našli Goblina, jehož oběžná dráha sahá ohromujících 2000 jednotek do tmy. Najednou to nebyla izolovaná příhoda. Byl to vzorec, ale skutečně mrazivý okamžik nastal, když vědci tyto oběžné dráhy vykreslili na trojrozměrném modelu. Tyto objekty se nepohybují jen v podivných protáhlých smyčkách. Jejich oběžné dráhy jsou zcela srovnané, jsou seskupeny dohromady. Naklánějí se přesně stejným směrem jako hejno ptáků letící v dokonalé šikmé formaci. Pravděpodobnost, že vesmírné kameny se náhodně takto seskupí sami od sebe, je zhruba 1 ku 10 000. To se nestane náhodou, něco masivního, neviditelného a neuvěřitelně silného sedí tam venku, ve tmě a aktivně tyto objekty pase, vyřezává a tvaruje vnější okraje naší sluneční soustavy. Otázka, která pohlcuje desetiletí horečného teleskopického hledání a bezesných nocí pro astrofyziky, je jednoduchá. Co přesně to je? V lednu roku 2016 dva astrofyzici z Caltechu, Konstantin Batygin a tentýž Mike Brown, který našel Sednu, publikovali práci navrhující odpověď, která vytvořila titulky po celém světě. Tvrdili, že neviditelný pastýř je masivní, neobjevený svět, planeta 9. Na základě jejich orbitální mechaniky tato věc není jen drobný kámen. Je to superzemě. Má hmotnost 5x až 10x větší než naše vlastní planeta. A sedí v naprosté temnotě, někde mezi 400 a 800 astronomickými jednotkami daleko, přičemž obíhá Slunce až 20 000 let. Matematika je neuvěřitelně pevná. Statistické důkazy tu jsou.
Ale navzdory masivnímu globálnímu pátrání nejchytřejších lidí na Zemi pomocí nejvýkonnějších dalekohledů, jaké kdy byly postaveny, planeta nebyla nalezena. A protože jsme nenašli žádnou planetu, dveře byly dokořa otevřeny pro mnohem temnější teorie. V roce 2020 fyzici publikovali nápad, který zní jako čistá vědecká fantastika, ale matematicky funguje dokonale. Navrhli, že gravitační duch, který tahá tyto ledové kameny, není vůbec planeta. Je to prvotní černá díra. To by nebyla černá díra zrozená z umírající hvězdy. Tohle je relikt vytvořený z chaotických hustotních fluktuací v úplně první zlomek sekundy po velkém třesku. Představte si černou díru, která váží jako 5 celých zemí, ale byla fyzicky stlačena na velikost tenisového míčku. Sedí tam venku, v naší kosmické zahradě, zcela neviditelná pro každý přístroj, který máme. Vyzařuje nulové světlo. Pohlcuje velmi málo hmoty, je to drobný, tichý, superhmotný fantom. Existuje ale třetí skupina vědců, kteří tvrdí, že obě myšlenky jsou špatné. Naznačují, že tam není žádná planeta, žádná černá díra a žádný duch. Tvrdí, že seskupení je jen pozorovacím artefaktem, což znamená, že jsme tyto objekty našli takto srovnané jenom proto, že tam právě byly namířeny naše dalekohledy. Takhle stojíme. Obří, neviditelná planeta. Prvotní černá díra velikosti tenisového míčku nebo absolutně nic. 3 radikálně odlišná vysvětlení pro přesně stejná data. Žádné z nich nebylo prokázáno, žádné z nich nebylo vyloučeno. Co si o tom myslíte vy? Která teorie vám zní? Nejpravděpodobněji? Planeta 9, prvotní černá díra nebo prostě iluze pozorování? Napište mi do komentáře. Vaše teorie mě opravdu zajímají. Desetiletí prázdných hledání obvykle znamená, že objekt prostě tam není, ale dívat se do hlubokého vesmíru není tak jednoduché. Hledací objem ve vzdálenosti 800 astronomických jednotek je nepředstavitelně rozsáhlý. Objekt tam venku dostává téměř nulové sluneční světlo, což znamená, že je mrazivě studený a nepředstavitelně slabý. Pohybuje se tak pomalu proti pozadí hvězd, že na kameře sotva zaregistruje. Absence detekce neznamená absenci existence. Masivní objekt řídící vnější okraje našeho domova by mohl doslova sedět na naší obloze právě teď pohřbený jako jediný nerozpoznaný pixel na fotografii, kterou jsme už pořídili. A to je skutečná hrůza této záhady. Hrozbou není, že se tento objekt přižene a zničí Zemi. Skutečně děsivý důsledek je to, co to vypovídá o nás. Rádi věříme, že jsme zmapovali sluneční soustavu. Učíme naše děti, že je to spořádané, dobře pochopené sousedství 8 planet. Pravdou ale je, že gravitační vrcholový predátor velikosti 5 zemí by mohl právě teď obíhat naše vlastní slunce. A my jsme prostě příliš slepí, abychom ho viděli. Pokud nám může uniknout něco tak masivního na našem vlastním dvorku, co dalšího se ve tmě skrývá? Ať už tam venku ve tmě číhá cokoliv obří planeta, prvotní černá díra nebo roj neviditelné gravitace vleče za sebou objekty, které nejsou normálním vesmírným odpadem. Jsou to dokonalé starobylé časové schránky ve nejtemnějších zákoutích Oortova oblaku. A Hillsova oblaku se teplota pohybuje mezi 4 a 10 stupni nad absolutní nulou. Při těchto teplotách se samotné zákony chemie v podstatě zastaví. Led netaje, molekuly nereagují. Kameny sedící tam venku jsou tvořeny z vody, ledu, metanu, čpavku a oxidu uhelnatého, dokonale uzamčené v přesně stejném chemickém stavu, ve kterém byly před 4 miliardami 600 miliony let, když byla naše sluneční soustava jen výřivým oblakem plynu. To znamená, že pokaždé, když je kometa vyražena z toho oblaku a padá směrem k Zemi, nese s sebou neporušený, nezměněný kus naší násilné geneze. A násilný je přesně to správné slovo, protože ten masivní oblak zmrzlých časových schránek tam nebyl umístěn jemně. Zrodil se v naprosté katastrofě. Architektura tohoto ledového štítu byla ukována v prudké katastrofě zhruba před 4 miliardami let. Podle našich nejlepších superpočítačových simulací slavného niceského modelu byly obří planety v naší sluneční soustavě dříve mnohem blíže u sebe. Ale nakonec Jupiter a Saturn padly do osudového gravitačního rytmu. Trefili rezonanci, která fungovala jako masivní kosmická pumpa vstříkávající chaotickou energii do systému, násilně vymrštila Uran a Neptun směrem ven a rozprášila miliardy ledových těles všemi směry jako šrapnel z bomby. Kameny, které byly vrženy ven, ale neměly úplně dost rychlosti, aby unikly slunci, úplně zmrazily se na místě a staly se Oortovým oblakem. Ale kameny, které byly vrženy dovnitř, ty se staly pozdním těžkým bombardováním. Po miliony let neúprosná bouře komet a asteroidů velikosti města pršela na vnitřní planety. Pokud se dnes podíváte na Měsíc, ty masivní tmavé krátery pokrývající jeho tvář jako Mare Imbrium jsou jizvy z přesně té bombardovací kampaně.
Ale tady je ten nejstrašidelnější detail ze všech načasování. Úplně první mikroskopické stopy života na Zemi pocházejí zhruba před 3 miliardami 800 miliony let. To je přesně ten geologický okamžik, kdy pozdní těžké bombardování konečně přestalo. Život se prostě nahodile nevyvinul. Vydrápal se do existence v absolutní vteřině, kdy se kosmické kobercové bombardování zastavilo. Náš obří vnější oblak se zrodil z katastrofy a my jsme se zrodili v jejím doutnajícím dozvuku. Po desetiletí jsme bezpečně předpokládali, že všech těch miliardy komet v Oortově oblaku jsou naše vlastní šrapnely vyhozené našimi vlastními planetami. Chemická data však vyprávějí mnohem temnější příběh. V roce 2010 neuvěřitelná počítačová simulace ukázala, jak Slunce vypadalo, když se zrodilo. Jako většina hvězd se nezrodilo samo. Vytvořilo se v husté, přeplněné hvězdné porodnici po boku tisíců dalších hvězd. Po miliony let tyto novorozenecké hvězdy obíhaly extrémně blízko sebe. A jak to dělali? Jejich gravitace si hrála na přetahování. Fyzicky obchodovali s planetami, kameny a ledem. Výsledky simulace byly ohromující. Až 90% komet v našem vnějším Oortově oblaku bylo ve skutečnosti ukradeno cizím sourozeneckým hvězdám, které dávno odplouvaly pryč. A vlastně máme fyzický důkaz této přeplněné porodnice. Našli jsme starobylé meteority na Zemi obsahující jedinečné izotopy jako hliník 26, které mohou být produkovány pouze masivně vybuchujícími supernovami. Dokazuje to, že naše mladé Slunce žilo přímo vedle masivních hvězd, které prudce explodovaly. Naše nejvzdálenější hranice je postavena z materiálu někoho jiného. Nepostavili jsme stěny naší vlastní sluneční soustavy. Zdědili jsme je od hvězdné rodiny, která se rozprchla před miliardami let. Oortův oblak není stěna, kterou jsme postavili. Je to kosmický hřbitov ukradeného ledu nazbíraného z hvězd, které zemřely před miliardami let. Obří neviditelná koule mimozemských trosek čeká 50 000 astronomických jednotek daleko. Jediná otázka, která pro naše přežití má význam, je to, co stiskne spoušť. Možná si myslíte, že je to jen náhodná gravitace prolétajících hvězd nebo ta skrytá planeta 9. Skutečná odpověď je ale mnohem větší. Je to galaxie samotná. V 80. letech si astrofyzici uvědomili, že čistá hmota galaktického disku Mléčné dráhy, zhruba bilionkrát větší hmota Slunce, vytváří neustálou neutěkavou slapovou sílu na naši sluneční soustavu. Gravitační přitažlivost je matematicky drobná, téměř absurdně malá. A přesto je za miliardy let jedinou nejdominantnější silou tvarující naše přežití. Galaktický příliv je primárním mechanismem vstřikujícím komety do vnitřní sluneční soustavy. Téměř každá dlouhoperiodická kometa, kterou jste kdy viděli, planoucí přes noční oblohu, byla nakonec sem postrčena gravitací samotné Mléčné dráhy. Dokazuje to děsivou realitu zvanou hypotéza otevřené membrány. Rádi přemýšlíme o naší sluneční soustavě jako o izolovaném, bezpečném malém ostrově. Ve tmě není hranice naší soustavy. Není pevná stěna, je to polopropustná membrána. Jsme fyzicky všiti do Mléčné dráhy neviditelnými nitkami gravitace a galaxie aktivně neustále sahá dovnitř. Svými prsty vytahuje ledové bomby ze tmy a pouští je na náš dvorek. Zatímco pomalý stálý tah Mléčné dráhy nastavuje obecné tempo, prolétající hvězdy ho mohou prudce zrychlit a jedno z těchto setkání už proběhlo. V průměru každých 100 000 let prolétne cizí hvězda v rámci několika světelných let od našeho Slunce, ale zhruba před 70 000 lety, právě kolem doby, kdy raní lidé a neandrtálci putovali Zemí, jsme měli děsivě těsné setkání. Astronomové objevili dvojhvězdný systém zvaný Scholzova hvězda. Je to slabá rudá trpaslice, spárovaná se sotva viditelnou hnědou trpaslicí. A když vědci vystopovali její trajektorii zpět v čase, uvědomili si, že před 70 000 lety neproletěla jen kolem naší sluneční soustavy. Proletěla přímo skrz vnější okraj Oortova oblaku. To nebylo těsné minutí, byl to přímý zásah. Když ta cizí hvězda prorazila náš vnější štít, její gravitace destabilizovala miliony zmrzlých komet a vykopla je z jejich stabilních oběžných drah. Ale tady je ten detail, ze kterého by vám měla zatuhnout krev v žilách. Vesmír je tak nepředstavitelně obrovský, že tyto narušené komety nepadají na Zemi přes noc. Jsou nakopnuty na masivně protáhlé trajektorie, které trvají 10 000 let, než se dokončí. To znamená, že katastrofa od Scholzovy hvězdy se už stala před 70 000 lety, ale gravitační rázová vlna padajících komet se k nám stále blíží. Neviditelná, zpomalená lavina ledu byla spuštěna před úsvitem lidské civilizace a v tuto chvíli padá dovnitř. Je to jen otázka času, než dosáhne vnitřní sluneční soustavy. Scholzova hvězda je duch z naší minulosti galaxie,
ale operuje podle chladného matematického rozvrhu A. Další masivní narušení už je v kalendáři. V současnosti asi 19,6 světelného roku daleko sedí rudá, trpasličí hvězda známá jako Gliese 710. Díky vesmírnému dalekohledu Gaia, nejneuvěřitelněji přesnému astrometrickému přístroji, jaký kdy byl vypuštěn, prostě nehádáme, kam tato hvězda směřuje. Zmapovali jsme její přesnou trajektorii. Přesně za 1 290 000 let prolétne Gliese 710 přímo skrz naši sluneční soustavu. A na rozdíl od Scholzovy hvězdy, která se jen ohřála o vnější okraj, Gliese 710 bude přímý, ničivý zásah. Prolétne ve vzdálenosti zhruba 10 900 astronomických jednotek. To znamená, že nezasahuje jen vnější Oortův oblak. Noří se přímo do masivního, hustě napěchovaného vnitřního Hillsova oblaku. Matematika toho, co se stane potom, je děsivě jasná. Když ta hvězda prorazí hustou vnitřní zásobárnu, samotný gravitační chaos znásobí počet komet padajících do vnitřní sluneční soustavy 10krát až 100krát. Po 2 až 5 milionů let bude Země vystavena nepřetržitému zvýšenému riziku kosmického bombardování. To není teoretická spekulace. Není to statistický odhad, je to matematická jistota vypočítaná z tvrdých dat. Událost, která zcela přetvoří kometové prostředí naší sluneční soustavy, má konkrétní naplánované datum. A to je skutečně mrazivé uvědomění. Nepropadneme se dnes do globální anarchie, protože událost je vzdálena 1 000 000 let. Zásadně to ale ničí iluzi, že žijeme v bezpečném, trvalém domově, sedíme uvnitř kosmické střelnice a teď máme přesnou účtenku ukazující, kdy bude vystřelena další salva kulek. S vědomím toho, co je tam venku, a s vědomím toho, co přichází, byste si mohli myslet, že naší prioritou bude vyslat přístroje na okraj a nastavit systém včasného varování. No, zkusili jsme to. Lidstvo vyslalo přesně 5 kosmických lodí směrem do hluboké vnější sluneční soustavy. A všech 5 je buď mrtvých, nebo právě umírá. Pioneer 10 byl vypuštěn v roce 1972. Jeho poslední slabý signál se ztratil v šumu v roce 2003. Pioneer 11 se zcela odmlčel v roce 1995. Pak tu máme legendární Voyager 1 a Voyager 2. Vypuštěny v roce 1977 jsou napájeny rozkládajícím se plutoniem. Voyager 1 je právě teď vzdálen asi 167 astronomických jednotek. Řítí se tmou rychlostí 17 km za sekundu, ale jeho výkon klesá o 4 W každý rok. NASA pomalu vypíná jeho ohřívače a přístroje jeden po druhém, jen aby ho udržela při životě. Někdy ve 30. letech tohoto století selže úplně poslední ohřívač, sonda zmrzne, vysílač vychladne a sonda bude mrtvá. Sondu New Horizons, která nám dala náš první detailní pohled na Pluto, čeká přesně stejná mrazivá smrt ve 40. letech. Čistá ironie těchto vzdáleností je matematicky krutá. Voyager 1 je v současné době ve vzdálenosti 167 jednotek. Hustý Hillsův oblak ani nezačíná dřív než ve 2000 jednotkách. Voyager té vzdálenosti nedosáhne dříve než v roce 2310. Vnější okraj Oortova oblaku je vzdálen 100 000 jednotek. Voyager tam nedorazí dalších 30 000 let. To znamená, že než největší průzkumník lidstva konečně dosáhne největší struktury v naší sluneční soustavě, bude mrtvý. Už 29 000 let překročí hranici jako slepý, hluchý, mrznoucí kus kovu. Zcela neschopný hlásit zpět, co najde druhu, který už možná ani nebude existovat. Samotná velikost prázdnoty zaručuje, že nemůžeme postavit obvodový perimetr. 5 mrtvých sond je strašidelný pomník naší izolaci. Tak když naše sondy umírají dlouho předtím, než dosáhnou okraje, a samotná velikost prázdnoty zaručuje, že fyzicky nemůžeme postavit varovný perimetr, zbývá jen jedna možnost. Musíme otevřít naše oči víc než kdy předtím. Sedící na horském vrcholu v Chile ve výšce přes 2600 metrů je observatoř Vera Rubinové a je vyzbrojena jedinou největší digitální kamerou, jaká kdy byla pro astronomii postavena. Ohromující netvor s rozlišením 3,2 gigapixelu začíná je právě teď, v polovině 20. let tohoto století. Tato observatoř dělá něco bezprecedentního. Provádí dědický průzkum vesmíru a času. Místo, aby pořizovala jen statické fotografie oblohy, bude skenovat celou viditelnou oblohu každé 3 noci nepřetržitě po dobu 10 let. V podstatě mění statický vesmír film s vysokým rozlišením. Každý jednotlivý objekt, který se pohybuje, bliká nebo mění jas, bude katalogizován pro temné vnější okraje naší sluneční soustavy. Je to konečný práh. Prvé od doby, kdy byl v roce 1981 navržen Hillsův oblak. Máme konečně přístroj dostatečně citlivý na to, aby mohl přímo detekovat ty vzdálené zmrzlé objekty.
Pokud tam opravdu je skrytá planeta 9 nebo masivní seskupení neviditelných komet tahající za nitky ve tmě, observatoř Vera Rubinové má reálnou šanci je konečně zachytit na kameře a už víme, že tam čekají záhady, které se mají najít. Jen nedávno předtím, než jí začala selhávat energie, sonda New Horizons pohlédla do hlubokého Kuiperova pásu a detekovala anomálně vysoké pozadí ultrafialového světla. Masivní zářící energetický signál bez absolutně žádného identifikovaného zdroje sedí v datech jako děsivý otazník na okraji známého vesmíru. Historicky pokaždé, když jsme namířili nový přístroj na hranici naší sluneční soustavy, naprosto rozbila naše modely. IBEX našel masivní nemožnou stuhu energie, sondy Voyager našly zdeformovaný vroucí štít. Observatoř Vera Rubinové je o řády silnější než cokoliv, co jsme kdy použili. Pokud bude historický vzorec platit, ukáže nám něco, co jsme nikdy neočekávali. A na základě každého precedentu, který máme, ať najde cokoliv, naše situace bude vypadat o mnoho horší. Co si o tom myslíte vy? Myslíte si, že brzy uvidíme něco, co změní naše chápání sluneční soustavy navždy? Napište do komentáře. Vaše předpovědi mě opravdu zajímají. Zatímco se astronomové připravují dívat ven novými dalekohledy, štít, který nás chrání, se v reálném čase aktivně mění a nečeká, až na to přijdeme, protože naše heliosféra není statická. Zmrzlá bublina dýchá slunce, funguje v 11letém cyklu. Když je slunce na svém maximálním výkonu, sluneční vítr zesiluje. Bublina se rozpíná směrem ven a blokuje téměř všechno kosmické záření. Pomyslete na to jako na hluboký, silný výdech, ale během slunečního minima slunce vítr zeslábne, bublina se fyzicky stáhne, štít se zmenší a do vnitřní sluneční soustavy se dramaticky více záření valí. Toto dýchání sledujeme s metronomickou přesností pomocí něčeho, čemu se říká neutronové monitory, přístroje rozmístěné po povrchu Země, které počítají sekundární částice vytvořené, když kosské paprsky narážejí do naší atmosféry během slunečního minima. V letech 2019 až 2020 zaznamenaly tyto monitory něco mrazivého. Neutronový monitor v Oulu ve Finsku, který nepřetržitě běží od roku 1964, zaregistroval rekordní špičku všech dob. Byl to nejvyšší tok kosmického záření, jaký byl kdy uvnitř sluneční soustavy během celé éry přístrojového pozorování naměřen. A nebyla to jen jednorázová náhoda. Pokud se podíváte na data za posledních několik desetiletí, trend napříč každým jednotlivým slunečním minimem se plíží vzhůru. Pokaždé, když slunce vdechne, štít je o něco slabší než minule, propouští o něco více záření. Vědci stále zuřivě debatují o tom, jestli je to jen dočasný šum ve slunečním cyklu nebo začátek dlouhodobého katastrofického oslabování naší heliosféry. Data ale ukazují směrem, který dokonale ladí se vším, co jsme dosud objevili. Naše brnění se zhoršuje. A toto zhoršování by se nemohlo dít v horší době, protože, jak jsme dříve diskutovali, sluneční soustavě dochází bezpečná silnice. Po posledních zhruba 150 000 let lidstvo užívalo nejvyšší kosmické štěstí. Plujeme místním mezihvězdným oblakem relativně teplou, řídkou a bezpečnou kapsou vesmíru, ale rychle se blížíme ke vzdálenému okraji této bezpečné zóny. Čeká hned, za touto hranicí sedí oblak G, je hustší, má zcela odlišné magnetické pole a bude vyvíjet masivně větší tlak na naši sluneční bublinu. Astrofyzici desetiletí modelovali přesně tuto přechodovou zónu a výpočty jsou ponuré. Když překročíme tu hranici, zvýšený vnější tlak fyzicky stlačí heliosféru dovnitř. Okraj našeho štítu bude posunut nebezpečně blízko k Zemi. Ochranná vyrovnávací zóna se zmenší a záplava záření z hlubokého vesmíru dosáhne vnitřní soustavy. Tato přechodová zóna se zásadně liší od náhodných výkyvů záření v minulosti, protože nyní máme celý řetězec důkazů. Viděli jsme berylium-10 uvězněné v ledu, dokazující minulé komprese. Viděli jsme Svensmarkův mechanismus dokazující, že kosmické záření vytváří masivní planetu zmrazující oblačné pokrytí. Viděli jsme korelace s vymíráními. Viděli jsme cizí trosky ze supernovy vytažené ze dna oceánu. Oblak G už není jen abstraktní astrofyzický koncept na obzoru, je to spoušť. Pokud stlačí naši heliosféru tak, jak modely předpovídají, každý jednotlivý teoretický důsledek, o kterém jsme diskutovali, se okamžitě stává živým scénářem přežití. Kdy přesně tento přechod nastane, nevíme. Děsivá pravda je taková, že už možná probíhá. Řídíme planetární kosmickou loď proti stěně hustého plynu rychlostí 26 km za sekundu zcela slepě. Nejsou tu žádné brzdy, žádný volant a o tom, že jsme narazili do stěny, se dozvíme jen podle toho, co se s námi stane potom. Pokud chcete vědět, co se vlastně stane, když selžou ochranné štíty planety,
Nemusíte spouštět počítačovou simulaci. Stačí se podívat hned vedle, důkaz sedí přímo tam, na noční obloze. Před 3 až 12 miliardami let byl Mars prakticky dvojčetem Země. Měl hustou, hutnou atmosféru, plynoucí řeky, tekuté oceány a potenciálně dokonalé podmínky pro život. Ale pak hluboko uvnitř planety začalo její roztavené jádro chladnout. Vnitřní dynamo zemřelo a s ním se zhroutilo Marsovo magnetické pole. Bez své vlastní magnetosféry Mars přišel o svou osobní planetární zbroj. Najednou syrová, nestlumená zuřivost slunečního větru začala narážet přímo do marťanské atmosféry. Po stovky milionů let sluneční vítr doslova pískofal planetu. Odhazoval molekuly vzduchu jednu po druhé v procesu zvaném sputtering, ultrafialové záření, štěpilo molekuly vody v oceánech a vodík se prostě vyvařil do prázdnoty. Dnes je Mars zmrzlou, ozářenou pustinou s atmosférickým tlakem nižším než 1% Země. Mars je nejlepší forenzní místo činu, ukazuje nám přesně, jak vypadá planeta, když její štít zemře. Země se zdá být dokonale bezpečná pod přikrývkou svého vlastního silného magnetického pole. To pole ale není trvalé. Pravidelně otáčí své póly. Během posledního velkého magnetického obratu zhruba před 780 000 lety pokleslo magnetické štít Země na pouhých 10 až 20% své normální síly a zůstal tak po tisíce let. Nepřekvapivě hluboké ledové jádra ukazují masivní špičky záření přesně během té doby. Tady je ale ten hrůzný scénář. Co se stane, pokud se magnetické pole Země rozhodne otočit přesně ve stejnou chvíli, kdy je naše vnější heliosféra rozdrcena oblakem? Geologové našli starobylé špičky záření v ledu, které jsou matematicky příliš velké, než aby byly způsobeny pouze magnetickým obratem. To znamená, že se to už stalo. Oba štíty magnetosféra Země a heliosféra Slunce selhaly přesně ve stejnou chvíli. Kosmický tok na povrchu se exponenciálně znásobil a cokoliv žilo na povrchu dostalo plnou nefiltrovanou ránu galaxie. Štít se ale neoslabuje pomalu, ani se postupně nekomprimuje. Někdy je prudce probodnut a děje se to podle rozvrhu měřeného v tisíciletích. Pokud se podíváte na letokruhy starobylých stromů po celém světě, různých druhů na více kontinentech, všechny sdílejí identickou děsivou jizvu. V letech 774 a 775 našeho letopočtu je masivní, neuvěřitelně ostrá špička v radioaktivním izotopu zvaném uhlík-14. Když vědci zkontrolovali ledová jádra na severním i jižním pólu pro přesně stejné roky, našli odpovídající masivní špičku berylia-10. Cokoliv zasáhlo Zemi v roce 774. Byl to netvor. Byla to událost 10krát až 20krát silnější, než byla absolutně největší sluneční erupce, jaká kdy byla v moderní lidské historii zaznamenána. Vedoucí hypotéza je sluneční superflare Slunce, v podstatě odpalující masivní magnetickou bombu, která prorazila díru přímo přes naši obranu. Alternativní teorie je ještě děsivější. Záblesk gamma paprsků z neidentifikované umírající hvězdy mimo naši soustavu, fungující jako kosmická odstřelovačská puška. A ta nejhorší část je, že rok 774 nebyl jedinečnou událostí. Našli jsme podobné masivní chemické jizvy v roce 660 před naším letopočtem, 5410 před naším letopočtem a 7176 před naším letopočtem. Rozestup je nepravidelný, ale frekvence je konzistentní. Zhruba jedna katastrofická událost každých pár tisíc let. Štít je probodnut, atmosféra je zasypána zářením a stromy na každém kontinentu tiše zaznamenávají planetární trauma do svého dřeva. V roce 1859 zasáhla Zemi relativně malá sluneční bouře, zvaná Carringtonova událost. Byla dostatečně silná, aby doslova zapálila telegrafní dráty, ale událost 10krát až 20krát větší, namířená na moderní lidskou civilizaci, která se zcela spoléhá na GPS, zranitelné satelity, optická vlákna a křehké serverové farmy. Nikdy jsme něčím takovým netestováni. Nikdo skutečně neví, co se stane, když se síť globálně rozstaví během vteřin. Víme ale, že průlomy se dějí pravidelně, poslední byl před 1252 lety. Další není otázkou, jestli je to pouze otázkou, kdy náhlý průlom ve štítu je, ale jen dočasné zranění. Mnohem děsivější pravdou je, že nakonec celá heliosféra zemře úplně. To není teorie, to není možnost. Možná zemře a její smrt není nějaká vzdálená filozofická abstrakce. Je to brutální fyzický proces s časovou linií, kterou můžeme spočítat až na fyziku umírající hvězdy. Přibližně za 5 miliard let naše Slunce vyčerpá vodíkové palivo ve svém jádru. Když se to stane, jádro se zhroutí a hvězda začne fúzovat vodík ve vnější slupce.
Slunce nabobtná v monstrózního červeného obra a rozšíří se tak obrovsky, že jeho ohnivý povrch pohltí oběžné dráhy Merkuru, Venuše a pravděpodobně samotné Země. Během této apokalyptické fáze sluneční vítr zesílí o faktor zhruba 10 000. Na krátký geologický okamžik tento přesílený vítr zatlačí mezihvězdné prostředí neuvěřitelně daleko zpět. Heliosféra se rozšíří na stovky astronomických jednotek. Jak Země hoří, naše sluneční soustava bude ironicky mít největší, nejsilnější štít, jaký kdy měla. Nevydrží to, ale krátce poté Slunce zcela odhodí své vnější vrstvy. Odfoukne je pryč, aby vytvořilo masivní zářící planetární mlhovinu. Vše, co zůstane ve středu, je bílý trpaslík. Bude neuvěřitelně hustý a horký, ale drobný zhruba velikosti Země, obsahující jen polovinu současné hmotnosti Slunce. A tady je ten osudový háček. Bílý trpaslík produkuje téměř nulový hvězdný vítr. Bez tohoto větru není žádný tlak směrem ven, bez tlaku směrem ven není žádná heliosféra. Obří ochranná magnetická bublina se prostě zhroutí. Studené, vysoce radioaktivní mezihvězdné prostředí se nahrne dovnitř a zaplaví vakuum, kde býval náš masivní štít. Cokoliv zbude z naší planetární soustavy spálené uhlíky planet, zmrzlé kameny vnější tmy bude sedět zcela nahé v galaxii, zbavené jakékoliv magnetické obrany. Heliosféra je smrtelná, měla narozeniny zhruba před 4 miliardami 600 miliony let a má absolutní datum použitelnosti zapsané v palivovém ukazateli Slunce. Struktura, která dělá každou jednotlivou živou věc na této planetě možnou, je striktně dočasná v časovém měřítku vesmíru. Skončí to. Jediná otázka, která pro nás má význam, je zda současná neuvěřitelně vzácná rovnováha tlaků, která vytváří naši specifickou bezpečnou zónu, vydrží alespoň zlomek času, který nám zbývá. A jak jsme viděli, vše pohřbené v ledu, v bahně a v datech říká, že tyto podmínky jsou mnohem méně stabilní a mnohem méně trvalé, než jsme se kdy odvážili předpokládat. V roce 2025 NASA spustila zcela novou misi zvanou EMAP, sondu pro mezihvězdné mapování a urychlování. Pokud si přečtete oficiální dokumentaci agentury, ospravedlnění, mise za miliony dolarů je řečeno neuvěřitelně přímočaře. Data, která jsme získali ze satelitu IBEX a sond Voyager, jsou prostě nedostatečná pro pochopení heliosféry. Nechte to na sebe působit. Tohle není mise pro drobné upřesnění. Je to ohromující přiznání porážky. Přesně stejná vesmírná agentura, která postavila původní přístroje, obdržela data a publikovala učebnice veřejně, přiznává, že data nedávají absolutně žádný smysl. Modely jsou rozbité, doslova začínají. Ve stejném roce začne masivní observatoř Vera Rubinové v Chle svůj 10letý sken noční oblohy. Poprvé v lidské historii budeme mít přístroj dostatečně citlivý na to, abychom přímo detekovali biliony zmrzlých objektů, ukrývajících se v masivním Hillsově oblaku. Konečně budeme testovat teorie planety 9 prvotních černých děr a neviditelných gravitačních duchů. Proti největší datové sadě, jaká kdy byla shromážděna, zjistíme přesně, co tahá za nitky ve tmě. Mezi všemi těmi novými technologiemi je tu ale jedna věc, která se nestane. Žádná nová kosmická loď nedosáhne okraje sluneční soustavy. Během příští dekády Voyager 1 a Voyager 2 nakonec podlehnou mrazivému chladu, jejich jaderné baterie selžou, jejich vysílače zcela stichnou podle rozvrhu, který můžeme spočítat téměř na rok přesně, a v okamžiku, kdy se to stane, lidstvo nebude mít jediný funkční přístroj za oběžnou dráhou Neptunu ani jeden. Vše, co se od té chvíle dál naučíme o skutečné hranici naší sluneční soustavy, budeme muset hádat zevnitř. Budeme uvězněni na Zemi, dívat se skrz dalekohledy, studovat vzdálená data a v podstatě zírat na stíny vržené na stěnu, snažit se odvodit tvar netvora, který je vrhá. I kdybychom dnes začali stavět zcela novou moderní sondu, která by nahradila sondy Voyager, samotná fyzika vzdálenosti znamená, že by k okraji nedosáhla dříve než v polovině 22. století. Naprosto nejdříve. Brzy přijdeme o náš jediný přímý fyzický kontakt s okrajem našeho domova. Ty dvě statečné malé kosmické lodě, které nás naučily vše, co víme o hranici a co je ještě důležitější, naučili nás, že vše, co jsme si mysleli, že víme předtím, bylo zcela špatně. Dochází jim čas, brzy stichnou a pak bude lidstvo zcela samo s našimi rozbitými modely. Znovu budeme letět naslepo do neustále se měnící nepřátelské galaxie doufat, že štít vydrží. A hluboko uvnitř víme, že vesmír neslibuje nic. Jaký je váš pocit po vyslechnutí celého tohoto příběhu? Změnilo to způsob, jakým se díváte na noční oblohu? Necháváte teď oči otevřenější? Napište mi do komentáře. Vaše myšlenky pro mě hodně znamenají. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru a přihlaste se k odběru. Sdílejte tento film s někým, koho zajímá vesmír.
Setkáme se v dalším videu.